není venku žádný sníh? No to je škoda. Museli bysme jet na hory. Tak jo, tak pojedeme na hory, jupi, jupi. Tak zamluvíme hotel a pojedeme. Tak je to vyřízené a můžeme se nachystat. Hurá! Jedeme na hory! Už jsme tady, tak tohle je naše krásná hradička. Teplé obléknu a půjdeme ven. Gabinko, prosím tě, pomůžeš nám do kopce, my máme hrozně malý nožičky. Tak dobře. A jdeme z kopce dolů.
se musíme posilnit. Tak dobrou chuť. Mňam, mňam, mňam. Máme tady krosány. Uf, to je vedro. Tady je hodně pary. Tady se chvilku natáhnu. Nesu vám teplý čajček. Dáme zákusek. Mňam, mňam, mňam. To je krásný výhled.
Já už jsme moc unavení, půjdeme spinkat.